Zapínáš fajn? Jo. Ale fakt jenom... A ty chceš? Tak jednu, dvě. Jednu, dvě. Vítám vás u dnešního videjka. Mám tady... Štěpánku Vajsovou. A mohla by se Slavonce představit lidem? Takže ahoj, tak jsem teda Štěpánka Vajsová, závodím v kategorii wellness fitness, dřív jsem závodila v kategorii bikiny. A to myslím si, že úplně stačí. Lidi, dnešní trénink. Já jsem si tě pozval, aby jsme to malinko tady okořenili. A budeme cvičit podle tebe, podle toho, jak ty makáš, a řekni mě, co třeba bys mohla, nebo co bys mohli teda dneska cvičit, co je takový malinko specifičtější pro holky, řekněme, oproti takovému nějakému klasickému tréninku, co jedu já. No tak co asi. Dneska si zacvičíme nohy a zadek. Nohy a zadek, jak často cvičíš nohy a zadek? Nohy cvičím 3x týdně, s tím, že na ten zadek se to jakoby jednou týdně vyloženě na ten zadek, pak se snažím nohy s předkama a pak nohy a spíš jakože hamstring. Okay. A ale ta... není to úplně vyloženě jakože cílený jenom třeba na ty kvadráky, ale snažím se vždycky to tak nějak. A máš jakoby slabinu spodek těla, no proč zrovna 3x týdně? Za první nepadám, za druhý... Jakoby ty nohy spalujou nejvíc, že jo, než abych lítala hodiny kardia, tak si dám radši 3x nohy. K tréninku. Jak začneme dnešní trénink? Protože já potřebuju vědět všechno. Já to potřebuju úplně dokonale ten zadek prosvičit, protože jsem přemýšlel, že fyzika a kulturistika to je jako nuda, to mě nejde. Já potřebuju mít pořádně nadupanou tu boční pozu na fotky, rozumíš? Tak. Čím začínáš, aby to mělo dokonalý jako ty? Takže začneme takovou malou rozcvičkou vlastně, aby jsme pak dobře prosvítili zadek. Hmm. Jak se to řekne, aktivační cviky. Aktivační cviky. Ti nejde procítit dobře zadek, nebo proč ti aktivační cviky dáš? Nejde procítit nic, co nevidím. Aha. Takže i záda. Takže lepší takhle. Potom teda přejdeme na jeden z těch tvých 3 tréninků, který tak nějak pravidelně točíš dokola, jsou složeny přibližně ze stejných cviků pořád, nebo to měníš a improvizuješ? Tak jasně, že to měním, že budu cvičit. Furt to samý, ale ten základ je stejný, vždycky je stejný. Těžším cvikem. Nějakým těžším cvikem. Dneska jsme zvolili teda čelní dřepy. Mm-hmm. Máš tam nějaký speciální finty, řekněme, taková klasika, jak se říká, progresivní přetížení, to znamená týdnu jedna dám tolikhle opakování, druhý týden tohle navíc, třetí týden tohle navíc a nějaký takovýhle postupy? Ne, vůbec takovýhle postupy nemám. Prostě cvičím, co dám, to dám. Šílený Skype. Já ti volám, ty to asi nemůžeš vzít. Pak mi voláš hned ty, mi to píšeš, že jsi offline. Je to podělané. Arena. Kukulkan. Jdeš Kerberus? Asi ne. I když ty vole, no nemůžu jít mage, bo zase mage moc. No Herkulese v areně jsem ještě nehrál. To je vyhráné už. To vidím. Teď se dívám na ten ženský silový trénink Vejsová a Lamka. Já jsem to neviděl, jak prostě viděl jsem tu fotku. Jak se dívám, no.
Proč mi kurva zase nezhazuje líšta? Bože, jsem mají pojebány, co? Fenrira máme. Čtá, bys tam kurva dělal. Hlídej si, nebo čekej, jestli si kukul, jo. Čekej na Noxku, ona má pevný stůn, takže to máš potom v pohodě. Nevím, nerozumím tomu, proč se mi to kurva... Nechce stáhnout ta lišta pomrdána. Co to kurva je, vole? 6 dnů to funguje, 7 ne. Bylo by to defovat vojáky, no, bo vás tam prošli. Čo je, vole, to mrdá v té kompadu. Podívej, vír chytla. Ty kokos, taky balvan. Šutr chytlý. Fenrir, to teď bude dobrá postavička. To se fajn mohl trefit. No tak čo je s tou Noxkou? Vidí je, vozím až do kuchyně. Aman. Kde se to dává automaticky skrývat ten panel? No, ten spodní. Uzamknout, automaticky skrývat. Dobré, pojď domů, na manu. Zabijte ho. Co jsi dělal dneska? Ne, skoro nic. Vymýšlel jsem, kreslil jsem ten posívač. Jo. Poučil jsem, ale taky jsem se učil kvůli něčemu, nevím ještě. Vyčte hráček šurin. Jak mi uhnu. A, jsi bílé dimenzi, co? Pěkně jsem zapomněl. Já jsem tak dobrý. To není možné. Stáň se, jsi sám. Stačí. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Kokos. Já nemám házení. A teď mě podívá. An enemy
O prdele, já jsem netrefil ten shooter na dým. Co si mám kupovat, aby mi brali penetration? Abys ty bral, no, penetraci. Ale ty máš už penetraci, to už nepotřebuješ. Dělej normálně power, cooldown, chronos pendant udělej a potom nějaký power. Co to, co má největší power. To, co je vedle chronos pendantu, všechny ty tři věci si kup. Aha. Jak to, že nechytl zvěr do prděle? Chytl víra, ale teď ti ho zase čvarlí, no. Ty vole, to je čvarka! Co to je za postavu? Heimdall. Ty vole, Heimdall mě poslal do dimenze. Ale já jsem, vole, vládce všech bohů, já jsem Herkules. Jsem rád, že jsem navštívil nový svět. Akorát jsem měl nějaký špatný pohled, bo jsem nic neviděl, jenom nebe. To je pěkná čvorka. 7-0. Oj, to co mi... Ale nedáří se mi dneska. Není chrón. Jo, chrón, spenda. Ula! Tak to nejde, ale. Ne, nikoho. Dívej se na to, jak on ten ty killy čoruješ, jak on už má 11. Ten dal být. Dívej, jak ti ho zase čornu. Oh, bacha, už ho hážu. On je 17, jako bere solidní korte už. Ne, do píči, pojebaná, líšta skurvená. Jak se dává smite na full screen? Alt, enter. To mohu mít kill do prdele a zaple mi to, vole, místo toho explore. Teď se mi to vůbec nelaguje, to jsem rád. Pláci. 25. A on má 13-0. Co zdali?
Godlike mám. Chlapec asi vie to hrať. No, tak horší, dobrá hra. Já si myslím, že i umalek je trošku jemný, protože... 18 000 běhneš ten šup. Já mám výsledek. Tak co, ještě něco hrajem? No, třeba. Konkurence dále ne, teda dlouho. Tak to asi nehrajem, no. Takže ten smite normálně půjdu, jak ho mám ve full screen. Aha. Nerozumím tomu, vole. Já ho vypnu, zapnu. Musím to zapínat. Jo. Discord nemá vpravo nahoře ani křížek, abys tu sračku nemohl vypnout. Tak přes správce nebo Alt F4? Ale jo, jo, jako jde vypnout, když ho klikneš právě, tak ho vypneš v liště, ale... Aha. Co to je kurva za prohlíž, za ikona, která nejde prostě vypnout vpravo nahoře? No, jo. Nasralo tam, klikneš a ono ti to hodí na pověry. Aha. No, takže pozvu tě. Ty kokos, já se dívám na ty
Lamkovi kotouče a on teďka jistí tu Kate, tu Štěpánku, a ona tam má tyjo průměr kotouče tak 40 cm a ten kotouč má 10 kg. V které minutě? 3.55. To je fakt šílené. Jak teda pak vypadá třeba 25? Počkej, musím se pojet na reklamu. Já půjdu Herkula, můžeš jít nějakého Kukula, Magica, co chceš? Magic. Physic. Magic. Agni je Magic. Magic. Ringit. Sopka, ne. Můžeš jít nějakého variora, no? No, sobek není přímo tak. Ne, fyzického spíš, něco. Ne si to, nech si toho Odina, serna. Odina. Bude sice dlouhá hra, bo nebude mít dále cečko, ale... Nebo... Sylvanus, ten léčí. To je mage, ale to ne, radši fyzik. Bo já jsem fyzik, ale já nebudu mít taky damage. Tak Cupid. No můžeš, klidně. Jo, má životy. Kolik? 55. Pak i on dřepuje s tím. A myslím, že tam má... Jak to je možný? Speciální... 10, 20, 30. 60 na kotoučích. A má tam 3 na každé straně. Žádný kraviny. Ale prostě normální, dá se těžký trénink, žádný přehnaný kardio. Je tohle to pravda? Jo. Jak to je možný, že vypadáš takhle perfektně? Jak je možný, že normálně pobíráš ty první místa a nežereš normálně bílou tresku z propolice a 16 hodin denně kardia? Jak je to možný? No, protože mi to nechutná. Tak jakože to funguje, hele, tomhle těm lidem to. A tak nevypadá špatně, abychom ji mohli pozvat. Jsem... Prvně by to chtělo ale 189 tisíc odběratelů. No, no právě, že díky ní to uděláme. No ale to je začarovaný kruh, ona přidá, že budeš mít. Ale tak... Nevypadá nějak... Na frně, ne? No já jsem se fakt netrefil. Takže by mohla přijít. Proč nebere život, bere. Ty vole, ale tak teda bych teďka dobře vylagoval v těch rukách. Jako tlačí dost? Na to nejsem zvyklý.
No, tak jak to bude trvat, než budu Herkules, ale no. Jsem to. Kdyby tak někdo trefil, no. Nemám. Neměl jsem. Já nebudu mít manu, já ještě hodím jednu asi. Diváci mi berou celkem. Háš ty srdce furt, bo už mě prdelu. Jo, jo. Dívej, on už. Ty jsi je nadhodil a já jsem zrovna dal jedničku. Je po něm, jo. A ještě tady za náma, ale to já nemám manu, já ho nemám jak chytat. Teď ho můžu tak blokovat. Kokos. Jednou ho hodí, dať, no, teď ho zabije. Jo, pojď, pojď. Kaje. Tady v naší věži. Aha. A já nemám ani trochu manu, jinak bych ho zajebal. Asi se mi ani nenačí. Vůbec! Co to je s tou manou? Nyní jdu domů. Taky musím. Asi musím koupit velký lík asi. Vole, tak já mu hodím do toho stunu a ten blbec ho ani nemůže stunnout. Nevím, co ještě. Ale Anubis, to by se tu líbí nějak ty věži, ty čury. Ty vole. A já jsem se tak do píči netrefil. Jsem to nestíhl. Kokos, ten Anubis dostane takovou čočku ode mě. Kurde, já jsem nestihl kliknout životy. Ušit, ale já nemám životy, jak to, však co je s mojím za kliknout? Tebou, za tebou. Tak oni si věří, oni jsou furt ve věži a bude tam chodím já, nebo tam dojdou sami, ale... Ten je hotový. Skoro, že jsi neřekl, že to je stun, já bych ho trefil. Kde je? Ona tady někde bude strhat, ona je neviditelná. Aha. Oho, kota, vole. Nemám kota. Ty vole, SMS-ka mi přišla. Ne, to nechápu. Že jsi tam nechal nedopitou flašku ještě. Jo, mě taky. No to je schůzka na středu. Tak on, ten ohnivý Šulin, on je fakt špatný. On nevím, jestli ví, jak mu fungují kouzla. Ano, byl zas na návštěvě. Normálně kolem něho se postav, on nevyleze z té věže. Ty kokos. Zas někoho vypil. Dívej, oni nemají životy, ale budou se cekat ručně asi. No. Oni jsou všichni na dálku. Nechytneš ho ani hovno. A já jdu domů. Modrou by to možná chtělo vybít. Nejdeš domů. Já už jsem byl na Travianu. Vedle. Dobre, já už to tomu musím poslat farmy. Kdyby mě zas chytli, tak řeknu. No.
když nevím, co s tím udělám, protože tak rychle nepřepnu okno. Já už mám fyzic. Ano, bys zase na přivě. Tak ten už ví, že je. Prato, když tě palí Anubis, choď vpravo, vlevo, ne dopředu, dozadu. Jo. On ti potom nebude brát, protože to je slepet a on ty. Ten Agni je fakt magor. To je lemba, jako, on si dá speed na ně a pak tam zůstane a nechá se. Nevím, kde zase je ta čupka, jebnul bych ji šutrem po hlavě. To bych mohl. To bych mohl. Ty kokos, ty kokos, kokos, zadá. Jak to můžu stát mezi sebou? Kokos! No nic, no. Jsem si dneska domluvil zakázku na léto. Jakou? Obkládání koupelny. Bez Vyslavici? Aha, u toho tabaka. Zas do mě, ty vole. Nemám šanci. Do prdele, ten Anubis je taky blbec. Ty kokos, taky design skoro. Uteč, protože... Já jako moc nemám kam. Ty vole, D-side. Tak se klikám tu trojku, on mě stunul. Do prdele, toto. A teď nás trochu D-side. Co ten Anubis, svíňa jedna. Tak jinak se jim nemůžem dát. I tolik kilů jsme dali ve věži, tak jsme to nebyli schopni potlačit. Ty hej, to není no, oni jsou už na speedování. Jako jo, tak oni si tu chodí, jak se jim chce, ale... Do prdele, Agni, hrej. Proč jsem za mrtvý? No. Ale ještě kdyby tu čupku jsme zabili. Pojď hned jak budeš jít, jdeme na fajra, jo? Jo. Ještě XP-kem. A teďka jim rozjevem čandat. Oni nejsou ani větší levely, to je vyrovnané. No, víme, tak to zase. Ale já musím asi udělat atak po teda, kdy nic nebere. Ty někde? No, za tebou. Kurva, tohle by se nevím, kurva. Ty vole, nejsem tam už. To piči, já jsem se netrefil. Anubis je silnej na mě, to nemám.
Hej, a ten, a ten... Ale, jak mi se trefil. Pokud mi zpomaluje jak svině. Sekejme, věš. Nemám 4-7, ty. Ragný neví, že je vypla. A ten furt nic nebere, dívej, furt mě seká a nic. Dobrá, trochu stáhnem. Ty... Ale pravda, že jsi stále úplně nevěřil. Oh, no tak věž je vypla, ne? Už ne. Už ne. Ale no. Předtím byla ještě. Urá, půjď se mě! Agni je mental. A já jsem tam měl... Šel jsem tam pro Čaka, ale tam se objevila ta Kali, to je? Za námi. Za námi, za námi, tak... I za námi se tam objevila, bo má tu neviditelnost a já tak do prdele. Ale proč asi kupuju Rally Gaž na 14 do prdele? A musím na dát tak, speed, já ho zjebu. Určitě, ale tak... Sama. Takže oni mají nějaký game do prdele, já potřebuji něco proti zpomalení a už vím přesně co. Fire tam není, není co chcou. To mi to ukazuje, a neví se to. Rado, vacha, ale večou 3, to je fakt jak prase. Já tomu nerozumím, Dragny má všechny na kupě, ale stejně kurva nic netrefí. Jsem byla kravinu teďka. Do prdele. Už máme problém. Vidím to. A to, šutru, že přejede. To je dáš, ne? Musíš. O, ona. Jenom už nám ani toho Phoenixe, no. To bych na to tak řekl. Teď je musíš mít oba. Svíňo, svíňo jedna. Odkud? Ona tě zabila nějakým dingem. Agni, to je mental. Kolik byl manuál 18 duš? 2-8. Zničili s tím firem, oni teďka dali fire a to jsme chtěli. Titan ještě ne. Čo, kolik nám bere ta čupka? Ty vole. A vyjebaní vojáci, 49 životů to mělo a trefnu to nějaký lupo střelec. Agni je blbej, fakt úplně. On nic netrefil, vím, že jsem mám kolik má damage. Šest deset, vole, Agni, 8-3. Ne, to si Herkules, Agni 2-8. Ty vole. Agni 7000. Já 6, ty 11. Ty vole. I Karel by vyhrál líp. Tohle Karol by nás potáhl za muzerem jak svině, to jsi ještě neviděl. No právě. By byl lepší. Nic, musíme vyhrát 3-3, jakože to je... Volno. Ale teď půjdu s Poseidonem asi. Poslední, ne? Mhm. Ale vítězna. To je nebezpečné slovní spojení.
Chuck není tak dobrý jak Herkules. Herkules je taková živá postava. Raxhas. Co to je? Tak může žít Franto Sopka nebo něco nějakého mage. To je nějakého vára nebo tanka, jestli chceš. Tak Sobek. Ale víš o tom, že to je těžké, když se netrefíš, tak jedeš přímo na smrt. Musím se trefit. No, jak jedeš na smrt. Jo. Je to velký dost Chuck. To je dobré, ty tou trojkou, když trefíš Chucka, tak máš anti-heal, nebo dáš mu anti-heal. Musím si dokoupit nějaký voice patch. Nevím, co to dělá. Kupím si to. Pojď za mnou, pojď za mnou. Zkusíme troll, když tak prohrajeme. Co se dá dělat? Ale dělej. Musíš neviditelně jak ninja. O, moc neviditelně nejsme. Kurva, jako je vůbec. Ty vole, to kečoč. No pečka, já fakt nepochopím. Tady je 50 různých bohů nebo kolik, ale oni musí do jedné hry dát dva stejné, aby si nevěděl, či je ta zasraná panta zem. Jo, jo. To je fakt psí. To je furt, vole, vezmeš kukula, daj ti kukula. Ano. Já už jsem na těžko. Tam to postav se před ty vojáky, vole, nám to bere. Dobre, teď už jsou naši vojáci, teď to můžeš stáhnout. Máš tu červenou. A vlastně ty ne. Tu dom. Nemáš málo ani životy, no, dom. Vrátám.
Já si jdu ještě vybít modrou. Mhm. Do prdele, já to asi nemám stojí. No, 50 život, pohod. Kde je tvůj mít, Franta, tam ty tři? Ta Artemis jejich dala pas na tu naši? No však jo, to je ten troll, vole, potom tam vlezeš a nevíš. Pojď se schovat tady, ne? Tak musím, ale... Mají tam modrou? Ne. Tak uniká. Zada. Utíkej domů, Frando, ona je zpátky hodně. Ona má ještě pěkně neviditelné ty pas. Dobré, Artemis. To je kokotina. Jsou tu tři. Musím vybít modrou. Bacha, Franto, jsem moc vytážen. Jsem Franta, chtěl by tu něco hodit. Tak jo, no, ale to lepší do věže už. Tak jo, však vidíme na sladší furt. Je, posledom přijde ten herk, pokud přijde za chvíli. No, už ho ber. Tak ho hodíš, tak je s ním máme. Pokud nedá imun, no. Čo jiná, co to tam je? Dobré, 20 životů jdu domů. Taky. Če chodí po té věži, vole. Jo, mám ho. Ty kokos.
Ty jo. Ty jo, nechápu. Ani po něm nemůže mít, bo skapem všichni. Ty to hej, tak to jsem nechápu. Že měl tak 10 aspoň. A to jsem ho ještě trefil i ranou. Já taky. Zároveň. Jak se jmenuje ten Avengers od DC? Justice League? Avenger po DC. No kterého teďka myslíš, co dělá? No ne od Marvelu, ale od DC. Ten co rychle běží? Ne, celé to jejich uskupení, jakoby ta obnova, nebo to samé co je Avengers akorát. Jo, sebevražedný oddíl? To není ale ono, ne? Sebevražedný oddíl. Justice League. Justice League. Toto, myslíš? No, myslím, já nevím. No, je ten sebevražedný oddíl, ten je starší. A to Justice League, to je novější. A ten vodní šulín, on už má dvojku? Poseidon ne. Ne, to letos bylo, myslím, v kině. Jednička. Mhm. Poseidon, nebo jak se to jmenuje? Aquaman, Poseidon. Zdá se mi, že jsem to viděl. Nevím. Jsem se dodíval na paralelní světy. Pěkné, zajímavé. Kolik to má hodinu? Co? Hodinu to má nebo víc? No, hodinu a půl. Asi, já jsem to viděl na počtvrté asi. Asi lagoval internet. Předtím i včera, ale pak poslední hodinu už to bylo v pohodě. Dívej se na to. Tyhle, to jsou komba. Se táhne, nevíš ani. No prostě asi já jsem Herkules, no ne Poseidon. 8 hodin. No mrnele. Co dělá ten dešť? Já jsem nepochopil, co ten dešť dělá. Zpomaluje. Ho to léčí a kolem sekery to zpomaluje. Aha. Ty vole, teď jsem ho projel. To je kokotina. Přitom to je 10 minut a nic se skoro neděje. No. Žádné decidy, co by rozhodli hru. Dobre, ona dala beach. To je co. Pomalé to je. Bacha, ale tu jsou pasti všude. No, vidím je. Ale ten sekirník je tak otravná postava. Já hodím Artemis. Nehodím. Klidně aj toho šulina. I když on má jedí. Nic. Dobré, další hození, pohoda. Musíme to hrát takhle. Leč se trochu. Ty vole. No běž domů, teď tam nemůžeš jezdit.
Ty vole, to je konec toto. 2-8, decide. Jaj. A dělej magickou, vole. Oni ti teďka berou ti magici. Nech to brnko rozdělané a udělej si tu velkou magickou protilečení. Mm-hmm. Jmenuje se to Vyžák. Jmenuje se to Pestilence. Pestilence. Dobře. Vez, nás mi tak vás... Mě taky, ty kokos. Oni berou fest, ale. Ta postava se mi líbí, asi s ní začnu hrát. Bo jestli to stunuje takým obrovským prostorem, tak... Čak? Ne, ta Discordy. Je po něm. Je, ju stunu a ten ju trefí sekirou, tak to je. Če, vole, já... Ne, já neudělám nic, on si krát sekne, ho, vole. Nerozumím ten do pierdola. Asi zůstaneme přeborníci arény, ne tady to. A tak tady toho taky, ale ve třech a se stalými postavami. No, je to špatné ten posejn. Jura neříkal, kdy přijede? Ne. Až mu dojde pekač. Zas Agni, nebo co tam je Artemis. Jako minulá hra se hrát dala, oni byli slabí. Teď. Já to už pro mrdovi nic nevím. Prdala. To mi jemne seky, uvezme to je fiasko. Mě by jenom tři čtvrtě. Surrender, to nemá cenu. To je to. Nevím, jako to je. Dorítě. A už nemusíme hrát dalšího. No jo, no. A se jdu ještě učit. Nevím, Bas to ještě nevypsal. A nevím, co si o tom jako myslet. To vypsal Šuli. Od 16.12. To je zítra. Přihlašování do zítra do 11. Tak to. Zjistím, kolik je tam lidí. Dva. Přesně tak, jak jsme chtěli. Okay. Tak teď už to začíná být vážné. Jako matematika je jednoduchá. Potřebuji 51 bodů a 34 mám.
To znamená 17. Jsou tam, je tam 8 otázek po 3 body. 7 budu mít správně. To je 21. Pak tam jsou dvě otázky po 8 bodech. Jednu budu mít správně, to je 29. 29 plus 34 je přes 51 hodin. Jenomže já musím umět i něco z teorie. Takže budu mít minimálně tak 65 bod. Tak, okej, no, ještě by to tak bylo. Dneska u babi byla sranda. Babi říkala, že jako jak tu přijela, jako kolik, 50 roků zpátky. A tak... půl století, když tak vezmeš. No, no, takže jako neuměla česky, něco slovensky a když tak maďarsky a robila v Kulturáku v Klinkovicích a taky tam v jídelně na škole v Klinkovicích a v tom Kulturáku někde jako, že nebo ještě umyvala, no, v tom Kulturáku a říkali podej mi koště a ona nevěděla, jo. A pak jí jako ukázali, že to je to koště a ona, ty hlupa, však to je metla. A pak zase další, co je stolek, podej mi stolek. A však co je stolek, toto, a však to je židla. No, že jako ono, čeština je těžká, bo to má 50 výrazů po jednu věc. A že kuchař řek, jako ten kuchař byl národnosti řek, a říkali, že mají do sklepa pro čibuli. A ona došla do sklepa a teraz, co je to čibule? Tak tam přišla ta kolegyně nějaká, však cibule. A ten řekl prostě čibule, neuměl, co je čo, čibule. To se pak těžko učí česky, když ty to učí řek, co to sám neumí. A pak bylo zazdal. A tata, jak byl na vojně, tak dostal zabíjačku a že mu došel ten balík a on byl někde mimo a přišel až na konci a až jak mu to ostatní sežrali, tak mu nechali jenom kompot. Ale v tom kompotu byl rum nebo prostě nějaký alkohol a to oni nevěděli. Takže mu ze zabíjačky byl jenom kompot, v kterém byl ještě rum. Tak aspoň rum, no. Aspoň to, když mu maso snědli a ostatní. A my jsme jim půjčovali ten žebřík na okna a tak. A tak babi říkala, že kdy ho potřebuje vrátit zpátky a děda, že to je jako ženská záležitost, že on jako, proč by to měli chlapi dělat? A jako pro... Zaslony nebo to? No, zaslony věše nebo umyvat okno a tak, jo, uklízení, však proč by to chlapi měli dělat, že? Děda povýšeně. A však proč by nemohli, že? A babi mu říkala, a za celou dobu, za těch 57 roku československý partizánek, kdy ty si věšel zaslon? A děda, no ještě ne. 57 roku? Ještě ne. Taky perly prostě tam. A jak ona, československý partizane, já jsem tu 57 roku a ty si kdy věšel za slonu se mnou. 57? No? Tak to babka je všetkem 50. Jako, ještě ne, no. No, takže... Tak pak jsme jeli. Bo tam tata jel autem. Pak jsem vystupoval tam u kaple. A šel jsem k tabakovi, tam Pepin už byl, Pepin tam dělal zasuvky, tak jsme byli v koupelně a Pepin, že? Nebo Jirka tabak, nebo Pepa tabak? Pepa, jo. A Pepa tabak a Pepa Kučera s Frantou Košařem v koupelně. A Pepa, chceš nalít? Ne. A tak jsme tu tři, no tak jo, no. A pak tam přišel i Tomáš Truhala, tak tam. No takhle, jako. Tak ale přišel už nakonec, už jak bylo vypíte. To musel být nešťastný. On dojel autem, takže asi by taky no, nemohl. To tak známe, no.
Také vyhovorky tam neznají v lese. A oni na něho, pozor, ta zasuvka je pod proudem. A on ukáže. Tak šahl jenom na kabel, ale on tam neměl ještě zapojenou zasuvku. A jenom ty dráty trčely z té zdi. Pozor, pozor na to. A Tomáš schválně se dotkl aspoň toho kabele. A tak on je teď elektrikář, ne? Jo, je, no. By mohl vědět, kterého se může dotknout. A on, toho hnědého mužu, mám tlusté boty, podrážky, to neprojde, nebo to projde dobře. Topný kabel, no. Jo, jo. Tak tam, ty, tam, on tam dělal drážku na trubky v tom, v té koupelně a má prostě na té zdi z cihel nahozenou omítku a ta omítka měla 4 minimálně centimetry, taková drážka. Jako čistě omítka 4. Jo, jo. Prostě, a on říkal, toto je ještě nic, ve vedlejším pokoji má nějakých 5 nebo 8. 8 asi už je moc, no, ale prostě taková dražka, ty kokos, já jsem fakt, fakt moc. No, jako hodně. No, tak ale, když stavíš zdi jak Váša, tak... Jako pravý úhel absolutně, jo, že říkal, že to tam jako asi ne. Ale... On to koupil? Co to je za ne, tam bydlel jeho prarodiče a on to spravuje teďka 2 roky a že na podzim už by se chtěl tam sprchovat, no. Jako střechu dělal, krov nemusel, že mu statik říkal, že krov je v pohodě, stačí to jenom natřít a z další 100 let to vydrží. A... Není nad kvalitní práci. Jo. A tak, no, tak jenom udělal střechu, plech, myslím, že to je. A zbytek prostě ty omítky a tak. No a když se podíváš na tu fotku, tak vpravo jsou ty drážky. A, já vidím, a čistě, já jsem myslel, že to je jako lepidlo jenom nahozené, ale no, asi dost opím no ještě. A tak těch 4-5 to může mít, no prostě. Omítka, říkal Unimalt s pískem. No a to si představ, ty vole, že tam máš 4 cm a rád, že to máš rovné a Rene tam dává 2 mm a je z toho napadá. No a říkal, 2 palety Unimaltu jenom na omítkách. Jako vnitřní. No, prostě Unimalt na omítky. To jsem pana vnitřního. Jo. 2 palety, to máš 100 pytlů. Jako všechny pokoje. Kuchyň, obyvák. No tak to je asi dost, no, tak záleží kolik tam toho dává, když to míchá jak babka, tak by mu stačí dát 2 pytle. Ještě ze země, no. No, že jasně, že je skoro čisté. Než budu potřebovat Unimalt, no. Zahazit ten bazén tady. No, nevím, jestli mám jít srát, nebo se učit, nebo co. No, kdybys nevěděl, tak můžeš někomu napsat, že mám poslední kočku, kdo má o ní zájem. Kočku, jo? Kočku, no. Ti pošlu Martinu. Od Vojty. Jako její kočku nebo co? Ne, fotku. Se bojím. Aha, to není ona. Ale vypadá tak. To má moc hubenou tvář.
Vypadá tak, no. Tak jo, když to nezvětšíš, tak, tak možná, ale když se na to zadíváš, tak ne. No. No, ještě jsem ti neřekl, že krom tvého zkoušení zítra píšeš na stavební a dřevospracující matiku. To záleží v kolik. Je to zítra vůbec? Bak. O, zítra, zítra. Matika je. Matika zítra. Zítra je 8:45 až 9:30. 8:45 až 9:30, tak to bude ještě domů. Já nevím, jestli teďka říkala v pondělí nebo v úterý, no. Protože... To by bylo v pondělí, protože my máme v úterý měření. No, minulý týden chyběl Michal, myslím, že v pátek jsme měli psát a... Michal není, pan Čelko, a ona, dobře, tak si to napíšeme příští týden. To nemá cenu. To nemá cenu, protože Michal byl na krajském úřadě vybírat nového ředitele. Michal, jo? Jo, on je zástupce školáků, nebo prostě těch školy, no. Školy za mládež, nebo tak, jak to říct. A Šubrt mu říkal, jestli mi dáš hlas, tak nemusíš si nosit přezůvky. No a na událost v pátek jako zatím 3 lidi přijdou. Pak... Já jsem se nepřidal. Jak se to jmenuje? Zimní fotbal? Zimní liga? Winter fotbal. Winter classic, ne? Ne, to jsem psal jenom do chatu. Winter fotbal 6. Můžeš pozvat ostatní a... To by se mělo jmenovat Winter classic. No teď už to může být classic, no. Ale... Ale Karel Konečný mi psal, že by možná přišel. Protože bude na horách možná, takže možná přijde. A pak Kubin nemůže, ten má rání. Jirka Močidlán, jo. No, Vaněk dal možná. Ještě no, takže na Sokol to nebudeš psát? Ne. No, asi. Tak jako přišel by Miky třeba, že? Filip Martin. No. Tak jako případně, kdyby někdo chtěl, až to, až... Když jim napíšeš v pátek, tak těžko v sobotu přijdou. Jo. Při nejhorším ve středu na schůzi by se ještě dalo, ale... No, jako já jsem myslel, že nás vždycky bylo dost, nebo dost, tak aspoň těch 8, víš? A vždycky jsme tam byli jako my, ti nejmladší, dá se říct. Ale když nás bude do úterka ještě pořád nějakých 5,5, tak pak můžu sdělit ve středu, kdo by chtěl. Ještě se zeptám kluka ve škole. On je někde tu za kopcem. Jo, už vím. On je z Čavisova, tyjo. A nevím... Tak jednou,
jednou řeknu zítra ve škole. No tak jako zatím to vypadá tak na klasickou účast, no. Ještě Lukáš ho na něho odepsal, jdu ho zrektit. Napiš mu, že na konci se bude chlastat a bude tam první. Jdu odnet věci do kuchyně a vysrat. Co jdeš do kuchyně vysrat? Vysrat to... Aha. A to už ses vysral? Daily Revolt? Claim? Day reward 4 days. Yeah, 2 days.